adrenalin zbraň a ukáž mi nějaký rodeo, nějaký točo. Můj kamarád si prostě nedá říct, skáče tady salta a strašně moc se zbytečně předvádí. Takže nedělej tady na mě machra, dost dobrý zuby a... Já jsem tě skoro vymlátil. Hele kamaráde. Hele kamaráde, mám tady pro tebe připraveno spoustu děsivých pokusů a zbraní. Začnu na něho prostě zlehka, vytáhnu tady prostě tuhle miniganu. Ježišmarja, ty jdu... Sakra, ten minigun je velká jak kráva, ty mogo. Už je větší než kráva. Super, můj kamarád umí dokonce lítat a má tady velikonoční vajíčko. Vylíhne se kuřátko. Hej, co s tím mám dělat, sakra? Proč tam vypadlo velikonoční vajíčko z čokolády, ale dal jsem mu finish him. Vítej zpátky, a co tady mám dělat s tím vajíčkem? Tě ho hodím na hlavu. Počkej, ale já chci to vajíčko jako rozbít, aby mi něco padlo dobrýho z toho vajíčka. Ty kráso, ty už vypadáš, tady ho máš. Skoro jsem ho rozbil, počkej, ne, já ho vymlátím o mýho kamaráda, já chci prostě, aby to vajíčko se rozbilo. To vajíčko je normálně nerozbitný a to je jenom z čokolády. Co kdybych na tebe vystřelil z kanonu jako pirát? Tak to je zase jako docela velký kanon. To střílí jak kameny, ty výbušní balóny. A udělalo mu to díru do těla. Nice, rozbí to vajíčko konečně. Ne, já neříkal rozbí sebe, já říkal rozbí to vajíčko. Ale fajn, jak chceš, přesuneme se k trošku extrémnějším věcem. A to je zmutovaný králík. No a králík vypadá... Já chtěl říct, že vypadá neškodně, že má vystouplý oči a zuby jak vlkodlak. Tenhle vypadá neškodně, no konečně králíček, který nic nedělá. Ježiši manko, to jak tam jenom sedí a chilluje králíčku. Helejte, já vás vyhodím a vezmu si na tebe tady Plentus predatus. To vypadá jako normální květina. To vypadá jako květina, kterou když zasadíte na zahradě, tak vám vyroste fiálka. No já to říkal, úplně obyčejná květina, která se trošku zvětšuje a má zuby. Ale jinak je to normální květina. Hele kamaráde, tady máš, tak si dej. Ne jako ty si dej, ale spíš květino, dej si tady mýho kamaráda. Bum. Uhryzlo mu to hlavu. Jestli nesnášíš včely, jako tady můj kamarád, ona mu bude furt a furt hryzat tu hlavu. Jestli nesnášíš včely, jako tady můj kamarád, tak dej like na tohle video, rychle. Bombardní like button, protože můj kamarád včely rád nemá. Ale ty včely ho rádi mají asi, protože mu nic nedělají. Ale já ho tam pomalinku šoupnu. Whoop. Úplná pohodička. Chcete to tady s ním clouma ze strany na stranu, ale má jenom jeden píchanec. To je v pohodě, ale ty chceš určitě druhý píchanec? Tak si ho vemte včely. Ty včely nic nedělají, oni ho jenom... To vypadá spíš jako píchanec od komáru, než jako od včely. A chybí mi zub. Je jasný. To byl nejlepší KO na světě. Nedělej zase frajera, jo, jako nevytahuj se tady. Protože tady na tebe čeká tady na tebe jedna taková super speciální věc. A ta super speciální věc je Mars Rover. Jasný, nevím teda, kde jsem sehnal Mars Rover, ale je z Marsu asi. Sakra, vajíčko to blokuje. Já ho tady šoupnu a Mars Rover, co dělá Mars Rover? Mars Rover ho jenom projel, ale nic nedělá. Hele šéfe, už konečně začal, aha, on střílí lasery. Oh man, jsem ti opekl trochu hlavu, sorry. Tak si ho posedlej a to je od teď tvoje nový auto. Huha, ty máš nějakou černou hlavu. Jsem ti udělal normálně z hlavy bůsta. Jsem ti opekl i celé tělo. Dobrý, tak jo, teďka hodím do koše a nechám mýho kamaráda asi vejít na pokoj. No ale ten Mars Rover ho má docela rád, protože do něho furt nabíhá. To když tady hodím soundský generátor, jestli ho to jako začne odposlechávat, jak to přijelo. No jako by spíš jsem chytil asi... Je to ono, ultimátní KO a má vajíčko. A z toho vajíčka mi padne... Jasný no, jasný, to je taky dobrý, to je dva v jednom. Oh damn, tohodle 69 musí mít. Ty krávo, dobrý žížaly na hlavě. A supréme boty, a šátek jak kovboj. Hele, kamaráde, počkej, to je Lil Baby, to není sakra, to není Six Night, to je Lil Baby, malý dítě. Vezmu si na tebe, šéfe, nový mašiny, takže co tady ještě je, to jsme nevyzkoušeli. Dík, že jsi sprdl, teď to tam bude smrdět, jak v kanále. No, pošlu na tebe laser z vesmíru.
Jo, dobrý, ale šafe, zdrej, utíkej, utíkej, utíkej. Do, zachránil jsem tě. Dáme ti ještě jednu, dám ti ještě jednu ten laser. Bum. A teď už neutečeš, teď už neutečeš. Dobrý, on stejně utíká. Neumírej, neumírej, počkej, vydrž. Možná by to chtělo hasiče, kteří by ho uhasili. Dobrá odměna, který by mi teďka mohlo padnout. Dáme, pánové, do komentů 1 až 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ty chceš tuhle, Máš to mít. 400 coinů jenom. To je docela slabota. Co když ti tady spavnu dronátora, který... Wow, no tak to ti ufikne hlavu. Ne, ale mu to ufiklo žížaly. Ono mu to ufiklo jenom žížaly, ale já mu chci ještě ufiknout něco jiného. Ruku mu aspoň upikni. Já si neobjednal kadeřnickýho drona, já si objednal svraženýho drona. Jak se snaží jít? Tak pojď, drone, tak pojď. Hele, má, no jakoby useklo mu to půlku, useklo mu to trochu dlaně a nohy. Ještě trochu. Jak vypadáš? Nemáš ruce, nemáš půlku hlavy a chybí ti část nohou. To by asi stačilo, drone, do záchodu. Ne, on tam letěl i můj kamarád. Ajajaj. Ještě tady nebyla nějaká kreatura. Aliena jsme tady neměli. Super hrdinský věci tady ještě zbývají. Třeba goblinní bomba by mohla být vtipná. Goblinní bomba není moc vtipná. Goblinní bomba, prosím, vybouchla, co jsem o to čekal, že to bude nějaká taneční bomba, že začne tancovat. To třeba tady, šurikeny. To ani nejsou šurikeny, ty krásu, ale má to, jo. Ty vole, to bylo extrémní kej. Šakryš. Jo, no to furt lítá. Ale možná tě to trefí, jo, možná ti to ufik. jak to jenom popohnalo, jenom to trošku píchlo. Super hrdinský Reaps Gunny, třeba, wow. Ty krásu, ale udělalo mu to docela díry jako do těla. Prej nic nebude cítit, tak já mu to ještě trochu předám. Ne, dám mu jinou zbraň. Která zbraň tady ještě nebyla, něco jako by fakt extrémního to chce. Boring, tak tady máš adrenalin zbraň a ukáž mi nějaký rodeo, nějaký točo. Je to jsou jen... No a teďka má... Můj kamarád se zbláznil, hele, ještě jednou si to dáme. To bylo všechno, já čekal, že budeš zase běhat kolem dokola, dělej, tak běž. Týpek by teďka doběhl, kámo, až do Číny s takovouhle. Kdyby to nebylo v krabici, tak týpek do mé proběhne celou zeměkouli. Dobrý, máš tady, dám ti tady třeba plazmu, jo, prostě plazma zbraň. Nebo možná taky, ne, protože plazma zbraň nefunguje asi. Plazma zbraň tě zmrazila, plazma zbraň se mi nelíbila. Neměl jsi tady třeba ještě, já nevím, kterýho, explosivní zbraň, matrioška. Však to není ale výbušná zbraň, matrioška, tomu nic neudělá. Je, koukej, matrioška. Tancuj! Tu. To byl jakoby poslední tanec mého kamaráda, protože matrioška ho sundala. Semtex. Asi energie. Já nechtěl matriošku, jak to Semtex. Do pytle, tady máš milion Semtexů a ty králo, tak to bude výbuch, kámo, že to mě odpálí asi i půlku státu. No jako, to byl fakt velký výbuch. Co dělá třeba tady klacek s Rexovo hlavou? Bum. To ti možná tak tu hlavu ukousne, nebo možná taky ne. Ej, skoč mu do té hlavy, nebo do té huby mu skoč. No, a seš tam. Nice, ale je mu to úplně fuktře, že ho tady, nice. To je ono. Vezmu si tady prostě basou a jdu prostě rozkotoučovat. Jak žiješ? Jasný, chybí ti půlka ruky a chybí ti nohy a máš díru v mikině a chybí ti žížaly na hlavě.
Ta hra mě zase prostě nepustila dál, chtěl jsem mu poslat masažerovou květinu, ale můj kamarád se rozhodl to zabalit. Dej like na tohle video a podívej se na další video. Jo.